o zlaté myšce. Byl jednou jeden král, jemine, zrovna tenhle, ukrutně rád čermoval a uměl to, jen se podívejte, šup, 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 šup a už panáčka lechtá pod žebrem. A další pán na holení, to už je devátý. Všimněte si prosím té práce nohou. Podívejme na pupkáče. Přijede jak s tureckým medem. 10-0. Zase první místo. Král jezdil z turnaje na turnaj a za každý bednu tolarů. Ale doma ho moc neužili. Peníze posílal poštou, leč jak vidno, nepravidelně. Svou jedinou dceru Milču, poupátko vonavé, svěřil starému učiteli, aby ji učil a hlídal. Leč ten chudák stará měl spavou nemoc a holka byla jako vítr. To šlo do kolečka dokola. Povídám, Milča byla jako chmíří věčně v povětří. Není divu, že jednoho dne musela narazit. To tebe ne, ty kebule venkovská, zalez, až na tebe přijde řada. Pozor, teď to přijde. V tomto lese. Podívejme na kujona. Milča už byla velká slečna, samozřejmě, no. Plách, zbuďte se, pane učiteli, přijdete o místo. Kde pak máte Milču, poupátko vonavé? Kde pak je slečínka? Teď se ukáž, venkovský hrdino. Když Milču zachráníš, bude tvoje. Jestli s tím pan král ovšem bude souhlasit. Kam teď? Baburať? Každého se ptal, ale ani na nádraží to nevěděli. A tak z toho byla cesta kolem světa. Indiáni na vendu vejrali jako na ducha prérie. Číňani ho považovali za amerického turistu z Texasu.
afrického buvola zajímala jenom stračena. Venda Zlaté srdce cestou i zvířátkům pomáhal. Díky, Vendelíne. Thank you, my boy, řekl lev. U cirkusu se naučil anglicky. Do Karpat přijel právě včas, aby zachránil život mladého jelena. Ty jelene, nevíš, kde bych našel Milču? Oni nezabučí. Podívej, holka. Vila jako ve Švýcare. Já tě tu zaparkuju a jdu to tam omrknout. To se ví, že Venda už nebyl žádný míček flíček. Zachraň mě, podej mi žížalu. Čí pak je ten hrad? Díky. Bydlí tam bohatý kocour a Milču proměnil v šedivou myš. Je to čaroděj. Však já mu nakroutím kníry, kujonovi. Proměni tě v marmeládu a namaže tě na chleba. Pšt, schovej se. Počkej do rána. Kocour běhá po kšeftech a Milča bude sama doma. Nevíš, co tu budu dělat do rána? Sbírat mi žížaly. Až se setmí, musím se tam podívat. Ale napřed ty žížalky. V noci to tam omrknu. Moje Milča. Chudák Ludvík. Dělej, probuď se. Co se ti hezkého zdálo? Že mi Milču oblizuje starý kocour. Musíš ji švihnout vrbovým proutkem přes zadek, jinak je s Milčou amen. A pozor na ptáka zabijáka. Teď to bude napínavé. Jo, dědek mi nachystal ňami. No to nám ten den hezky začíná. Je tu tma jako vrci. Kdo si to dovolil? Kdo to udělal? No tady je tma, to se vyšetří. Sundejte to ze mě. Sundejte to, co jsem vám říkal. No co si to dovolujete? Sundejte to opět krutě, jako sundejte to.
Fí, tady je zlata jako roští. Míško, kde jsi? Ozvi se, Milčo. Milčo! Já si to chodnu, kde jsi? Verda prolezl vilu od půdy až po sklep, ale Milču nenašel. Hromadem pryč, dědek zahumný, já bych do toho praštil. Fuj, to je potkan. Ale bude to moje Milča? Hraje přece na piano. Jak se k ní dostat? Benda řádil jako tajná policie. Hezky to přerovnal. A hele, co pak je to za bobánek tamhle na stěně? Jo. Kam vede ta díra ve zdi? Už jsem tady, Miško. Počkej přece, ty moje hryzalko. Vystrž tam je zadek. Au. Vendelíne, ty statečný nováku, ty jsi mě vysvobodil. To je ale náhoda. Ze všech princů zrovna ty. Potěšení na mé straně, slečno. Říkej mi Milčo, jako za mlada. O oktávu se mi zvedla nálada. Mě taky. Loučím se s tebou, zlato zlatíčko. Třpitíš se jako sluníčko, ale jsi chmurné a máš chladné srdíčko. Za to Vendelín Novák je horký jak bramborák. Ach, to je krásné být zase člověk. Všechno je v pořádku. Slyším, jak Guhára Kocour se vrátil. Začaruje nás. Udělá z nás hledavce. Nechci být zase šedivá myš. Nebreč, musíme se odtud dostat. Tudy ne! Hele! Obsazeno, páté patro pedikúra. Spadla klec. Musíme rychle nahoru. Podej mi ruku. Ty jsi moje srdcové eso, Milčo. A ty taky. Seznamte se, naše stračena. A teď všichni hurá domů. Díky za žížaly, Vendo. A hodně huláte. On je začaruje. Musím něco udělat. Honem. Něco hrdinského. A už to mám. Ale daleko nedojeli. Stračena potřebovala podojít a nedala si to vymluvit. Ale v tom se objevil jelen. Nasedat, smolíčkové, kam pak se na mě hrabe automobil.
kouzelník měl silný zahraniční vůz a za chvíli už Jelenovi šlapal na paty. Venoušku, má lásko, už na nás zvedá paličku. Je s námi, amen. Ani kamarád z Afriky na Vendu nezapomněl. Dědek se třese jako sulc. Vendo, smiluj se, vrať mi tu hůlku. Aspoň půlku. Kde pak, čaroději? Máš rád myšky? Buď myšákem. A boj se koček, Don Juane. Tenkrát se zrovna vracel král šermířských turnajů přeprace domu Košile. To je krása. Jsem doma? Nespletl jsem si adresu? Ne, ne. Milča s Vendou zrovna měli svatbu. Vendův taťka byl taky král. Ovoce a zeleniny. Novák a syn. Prostě partie. Chcete fotku na památku? Celá pohádka skončí, až tenhle hloupý pták se zmáchá a pochopí, že sloužit zlu se nevyplácí. Já už budu hodný.